tak Machineska hodně těžký zápas s Budějovicema vyrovnaný. Co chybělo k bodovému zisku? Nakonec vyhráli Budějovice. Jo, určitě, jak jsi říkal, bylo to vyrovnané utkání a tam pak rozhodne jedna chyba v takovém utkání a bohužel jsme ji udělali my, nebo vlastně udělali jsme tři chyby, dostali jsme tři góly, udělali jsme ji víc a prohráli jsme. No. A ty jsi dal gól, takový asi možná jeden z nejhezčích momentů zápasu, kdy jsi vlastně prodal celý hřiště. A jak jsi viděl tu situaci? Nebylo komu dávat, tak jsi viděl místo? Já jsem chvíli váhal, jestli to tam nedám do strany Kaulimu, ale řekl jsem si, že mám docela dobrou rychlost, tak jsem to zkusil vystřelit. Buď trefím betony, nebo to tam propadne a propadlo to tam. A co byl klíčový faktor vlastně toho, že ty Budějovice nakonec odjeli s bodama? A třeba to častý vylučování, byl to jeden z problémů? Tak určitě v takovýmhle zápase ty přesilovky rozhodují a my se nesmíme nechat takhle vylučovat a vlastně de facto ty přesilovky to utkání rozhodly. Hodně to tam popichoval Roman Přikryl, jakožto bývalý váš spoluhráč. Vnímal jsi to nějak ty nebo od svých spoluhráčů máš nějakou zpětnou vazbu? Několikrát se tam s ním pustili do nějaký strkanice. Jo, tak ani ne, tak on takhle hrál vždycky, je to jeho styl a tady hrál to samý vlastně. Co si vzít z tohohle do dalších zápasů? Je dobrý vidět, že se dá hrát takhle s takovým silným týmem, ale přeci jenom ještě něco asi se z toho dá poučit. Jo, určitě, tak byl to silný tým, myslím, že jsme hráli vyrovnanou partii, ale myslím, že doma bychom to měli urvat na svoji stranu, my.